tak hrálo se mi docela dobře. Musím říct, že jsem se cítil mnohem líp třeba než na turnaji v Benátkách. A gólově se zadařilo, tak jsem spokojený dneska. Já to mám v krvi docela to útočení, takže jsem naběh za obranu. A vím, že Honza Kuchta je dobrý fotbalista, že ho mí kopat. Tak jsem vysvěděl, že mi to tam mohl dát a dal mi to. A to bylo jednoduché sám před brankářem, tak jsem to vyřešil dobře. No. Tak jsem rád. Spíš po té fyzické stránce. Ten první týden byl docela náročný s trenérem. Jsme hodně trénovali, měli jsme dvakrát dvoufázový trénink. Dal nám do těla, si myslím. A teďka včera jsme měli dva tréninky a spíš zaměření na taktiku a na techniku. Tak jsme si trošku odpočinuli a dneska si myslím, že i můžu za kluky mluvit, že i kluci se zjedili líp a bylo to vidět, že nám to běhalo líp. Myslím, že ten herní projev, co teda mluvím za sebe za první poločas za nás, co jsme hráli, tak si myslím, že byl lepší než v těch Benátkách, no, kde jsme vlastně tahali trošku nohy, se mi zdálo. Tak táta na mě křičel tam dvakrát, jednou už se ani nepamatuju a po druhý, že jsem mohl dát Šmíďákovi a ne až brankáři, ale mně přišlo, že by ty stopeři by ho zapresovali a měl by to těžké, jak jsem nechtěl stát pod tlak. A pak jsme si to vyříkali o poločase a on mi dal za pravdu, že jestli jsem to tak cítil, takže to bylo správně. Tak jak no, vyhrál, no. Těžký stát něco vyhrát, ale dal mi za pravdu, tak jsem byl rád, nechci tady dělat nějaký, že jo, divadla tady před lidma, tak nerad. Takhle budu s tátou se dohadovat, ale já jsem takový občas, že mi to ujede a pak toho lituju. Není to dobrý, když takhle na tátu pořvávám, no. Měl bych sklopit hlavu a držet pusu, ale občas to mám, no. Ale pak se omlouvám vždycky, já jsem takový trošku horká krev občas. Když se nemýlím, tak nikdo se nezranil, tak to je velmi důležitý moment. Právě protože k tomu teďka ujede vlak, tak se to pak blbě honí. Čeká nás sobotu těžký zápas s Rijeka Nürnberg, takže jsem rád, že předpokládám, že budeme kompletní v rámci teda toho prozatímního složení kádru. Jinak utkání se mi líbilo víc v prvním poločase, kdy jsme hráli rychleji. Měli jsme rychlejší přechod a střelili jsme 3 góly. Štve mě, že jsme udrželi gól ze standardní situace. To mě štve, protože dostáváme moc. V druhém poločase vlastně ta hra se změnila, my jsme opět postřídali a hráli jsme v podstatě na jednu bránu, na jedné půlce, ale zároveň jsme nepřidali žádný gól a gólových příležitostí jsme na to ani moc neměli, přesto si myslím, že alespoň jeden, dva jsme přidat měli, ale v poločase jsme vystřídali všechny hráče, takže řekněme, že takový klasický přípravný zápas, který jsme zvládli nějak se tří a teď se budeme připravovat dál, jak na ligu, ale taky směrem k tomu zápasu s Norimberkem, protože to bude asi vlastně nejtěžší zápas v průběhu té letní přípravy. No, tak asi Filip udělal něco, co mě se nelíbilo, takže to je normální. Hráč je v emocích, trenér zvýší hlas. Princip je ten, že chci po hráčích, aby hráli nějakým způsobem, oni vědí jak. A je to jednoduché, když tu situaci řeší jinak, než bych já to vidím zpoza lajny, tak někdy je ta věc, řekněme, do nějaké diskuze, že se položím otázku, proč. A když to dokážou vysvětlit, tak to respektu. A někdy to věc, diskuze není, někdy prostě musí jednoznačně být to řešení takový, jak ho vidím já. No a někdy to je pravda, že když je trenér nervózní, tak někdy zařve taky na hráče a ten to trošku, jak se říká, odsere za to, že třeba v tu chvíli trenér má frustraci. Myslím, že tohle to byl ten případ, kdy jsem možná byl zbytečně kritický.